Televize Barrandov uvádí. Čas tulipánů. Rayon, dnešek zůstane jenom mezi 82. část. Jak chceš přede všemi utajit operaci, bratře? Ještě jsem se nerozhodl. Ale půjdeš na ní, je to tak? Kdo ví, co bude, to se uvidí. Rozhodnu se sám, co je pro mě nejlepší. Nedžibe. Jenom mezi námi, ano. Tak to už dojez. Koukni na ten výhled. Mohli jsme tušit, že zase něco vyvede. My jsme si mysleli, že sedí poslušně v koutě. To byla největší chyba. Mělo nás napadnout, že s námi bude hrát hru. Toprak to věděla. Říkala, že je těhotná. Vyběhla celá žlutozelená jako olivový olej. Mluvil jsem s jejím doktorem. Její kamarád. Zjevně mi lhal. To je normální. Ona to tak dělá. Takové triky nejsou náš styl. My se prostě chováme jinak. Rodina Taškiranových je taková. Co budeme dělat? Nepodlehni tomu. Vezmi rozum do hrsti. Podívej se na její matku. Všechny zpracovala tak, že to dítě uznají legitimním. Navíc mají v hrsti všechny Ilgazovy chlapy a tím zobou z ruky. Nedžib se chytil do pasti. Ty buď klidný a nenech se chytit. Dítě už si dát vzít nemůže. Je to 16. týden. To není tvoje věc, dítě moje. Ty jsi od začátku říkal, že ho nechceš. Vzal jsi ji k doktorovi, řekl si, že nechceš ani jí, ani dítě. Ať se Ješim teď dusí ve vlastní šťávě. Tak, ty ji nech být. To nemohu. Neumím to. V životě jsem nikoho nepodrazil. Co chceš tedy dělat? Povím to Toprak. A všechno jí vysvětlím. Ach, bože můj. Teď, když to děvče k tobě začalo něco cítit, necháš si všechno zničit, když jste si začali tak hezky rozumět? Má právo to vědět. Už tak je pozdě, radši, ať se to dozví ode mě. Jenom se neunáhli, synku. Dítě se nenarodí zítra. Postaral se, aby vám to s manželkou nešlo. Přinutila matku, aby jí důvěřovala. Získala si její důvěru, jen aby jí přesvědčila, že to není tvoje vina. Ty to hlavně hoď za hlavu a omluv se své ženě. Už tomu i tak nepomůžeš.
Slečna Ješim, ať si počká i na tebe, když už tolik čekala. Schop se, běž. Prosím, zvláštní péče o těhotné. Děkuju, jsi skvělej, Janceli. Rád se díváš na tenis? Ne, za chvíli začne fotbal. Dobře, že jsi tady. I když se rád podívám na fotbal. Co ti Činar dnes řekl? Víš, Ješim, mluvit s ním je vyčerpávající. Tak Janceli, řekni mi, co ti řekl. Myslíš i na někoho jiného, než na toho člověka? Je přece jedno, co řekl. Co mám dělat, Janceli? Tak mi poraď. Co mám teda udělat? Nosím pod srdcem jeho dítě. Pořád jsem do něho zamilovaná. Bolí mě to a ta bolest se nezmenšuje. Když myslím na to, že bych se s ním měla rozejít, tak mi může puknout hlava. Teď se ode mě snaží udržovat odstup. Myslí si, že jsem lhářka a prostitutka. Nevím, co mám dělat. Pojď sem. Neuvěříš, když ti řeknu, že se cítím silnější, když jsi se mnou. Kde je můj dres? Ty jsi ho už svlékla? Pojď, zápas začíná, nemáme moc času. Činare, nejdu. Půjdeme jindy. Vždyť si nechtěl jít. Ale já se do toho nenutím. Potřebuju, aby si byla se mnou, Toprak. Obleč si dres. Bratře, o té operaci ještě popřemýšlej, prosím. Dobře, dobře. Prosím, nechovej se jako malé dítě. Dávám ti slovo. Rozhodnu se. Vítám vás doma. Budu si chvíli číst v pracovně. Dobře, dobře. Mami, Ty jsi nešel spát? Ráno jdeš do školy. čekal jsem na tebe. Můžeš na chvilku? Synku, měla jsem opravdu těžký den. Jsem unavená. Vydrž ještě. Dobrou noc.
Činare, podívej, kolik je tady lidí. Jak všichni společně křičí to samé. Nechápu, co na té holce vidí. Já myslím, že je to otázka času. Činar zjistí, co je správný. Protože je zodpovědný člověk. Zápas začíná. Myslíš, že si večer Toprak promluví? Ješim, někdy je dobré to nechat být. Jasně. Nechám to být a Toprak bude mít Činara. A jak vzácný člověk to musí být. Janceli, řekni mi, řekne jí dnes pravdu. Konečně jsi tady, Nedžipe. Hezký večer. Já ho až tak hezký nemám, Nedžipe. Doteď jsem na tebe netrpělivě čekala. Při odchodu si nevypadal dobře. Nebral si mi telefon, bála jsem se. To mi nedělej. Nedžipe, není ti dobře? Tak už něco řekni. Promiň. Bylo to ode mě sobecké. Uklidni se. Hlavní věc, že jsem doma. Ale řekni mi, kde jsi doteď byl? To je úplně jedno. Jsem rád, že jsem tady. Klidně teď spí, Zumrud. Jdu si dát sprchu. Říkej si, co chceš, Nedžipe. Já se to dozvím. Ta holka se vrátí zpátky na vesnici. My budeme žít spolu. Začneme úplně nový život. Hele! Činare, bude to gól! Do dnešního dne jsem nikomu nevěřil. Když mi říkáš, že to skončilo, chci ti opravdu věřit. Prosím, dodrž slovo. Slibuju ti, že Ješim naše manželství nezničí. Viděl jsi, jak ho dali? Činare, vždyť my jsme dali gól!
Dali jsme gól? Ceza gönderdiği top. Guiza vuruyor. Vinicius'tan döndü. Gökhan Gönül yine orta. Vuruş ve gol, mükemmel gol. Alex de Souza. İşte usta bir gol. Bir vuruş hem gole hem plase, ancak bu kadar olur sevgili izleyiciler. Můžou v tuhle dobu ještě běhat a nejsou unavení, nechápu to. A všichni zpívají, že člověk ztrácí hlas, ale je to skvělé. Byl to zážitek. Nezapomeneš na to. Čenare, co to děláš takhle mezi lidmi? No a co to, Prak? Máš pravdu, je tu hodně lidí. Lásko moje, tobě se nikdo nevyrovná. To si zapamatuj, ano? Murvet, uvař pro nás kávu. Jakou kávu? Přece proti únavě. No tak. Na, udělej si ji. Asi si zapomněla, co říkala paní Zumrud. Každé ráno mám o tobě dát zprávu, Murvet. Jestli nechceš, abych si na tebe hned stěžovala, kávu. Obleču se v koupelně. Nechoď. Už to není potřeba. Nechoď.
Chceš to? Ano. V životě jsem si ničím nebyla tak jistá. Ženo moje. Ahoj. Činare? Trápí tě něco? To ne. Proč se ti to zdá? Co já vím? Včera si od rána nezavolal a když si se vrátil domů, byl si vážný. Usnul si, ale v noci si se převaloval. Neboj se. Nejmilejší bytostí v mém životě jsi ty, Toprak. V tvých očích nacházím klid. Zalévá ve mně příjemný pocit domova. Vypadáš, že tě něco trápí. Mám obavy, že jestli tě chyby z minulosti jednoho dne nezarmoutí. A já budu bezmocný. To mě trápí. Tvoje oči budou smutné. To si do smrti neodpustím. Nech už minulost minulostí. Nemysli na to. Otočili jsme na novou stránku. A já jsem šťastná. Já taky. Lále už se vzbudila. Jdu za ní. Dobře. Dobré ráno. Dobré ráno. V domě je ticho. Nikdo tu není. Neumím si představit, kdo by utekl před takovou krásnou, fantastickou snídaní. Plácáš, Mehmete, najez se, za chvíli jdeme.
Ale já chci říkat nesmysly. Chyběla jsi mi. Tak dobře, ale švihej. Aha. Dobré ráno. Tvoje teta mi sdělila výbornou zprávu. Dnes jsme měli v práci vyřešit jeden problém. Ona to vyřešila. Moc ti děkuju za pomoc. Nemáš za co. Tak tedy pojďme, ať nepřijdeme pozdě na schůzi. Pojďme. Zvládl jsem to. Jednoho dne nás odhalí. Je to dítě, ještě to nechápe. Janceli? Janceli? Páni, kde pak jsi byl? Ahoj. Dobré ráno. Myslíš si, že jsem utekl, abych nemusel připravit snídaní? Vlastně myslela jsem si spíš, že nechceš začít den se mnou. Včera jsem jen tak vydržela. Mám hlad a fotbal už nechci nikdy vidět. Neboj se, k snídani bude omeleta. Omeleta, jo. Já jsem ještě nikdy omeletu nedělala. Ale pro tebe ji ráda udělám. Moc se omlouvám. Pořád ti volám a neustále si stěžuju, že jo? Ješim, jen poslouchám, co mi vyprávíš, co prožíváš. Ale to, co děláš, děláš sobě. Jestli neumíš udělat omeletu, pojď, zavedu tě na tu nejlepší snídani. Formou bufetu. Moc bych chtěla. Ale co kdyby jsme šli někdy jindy? Teď už pospíchám do práce. Pro tebe je teď nejdůležitější, jestli si Činar promluvil se ženou. Že jo? Jak to můžeš vědět? Sama si mi to řekla. Je to tvoje chyba. Mě nemusíš obvinovat. Kdyby si mě byl tehdy poslouchal, byla bych už teď vdaná a možná bychom se tu starali o tvoje děti. A o panu Činarovi bys vůbec neslyšel. Nevadí. Měj se.
Aha, paní Rejhan, jsi nějaká smutná. Dobré ráno. Děkuju ti, že si mě všímáš. Aha. Co jste včera večer s bratrem dělali? Na podrobnosti se mě neptej, švagrová. Jestli bratr nemá potřebu s tebou mluvit o práci, potom uznej, že to není určitě moje věc. Až já odejdu, tak můj vklad do firmy zůstane. Pojď sem. Co to neseš? Džem z růží, paní Zumrud. Vařila jsem ho od večera. Od večera. Jak banální. Nejsou to ty plesnivé listy paní Iqbal, že ne? Hm? Jsi hloupá, Murvet. Odteď ti vracím tvoji práci, ale ať tě nevidím. Klidně mý nádobí, per prádlo, žehly, ale nechci tě mít na očích, Murvet. Teď běž, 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 běž. Že prý vařila. Ať se tím udáví. Mami! Jsi hotový? Máš čas? Synku, máš problém. Jsi nemocný? Můžeš? Tak to asi může počkat. Nasnídej se a ať ti neujede autobus. Já mám teď hodně práce, pospíchám. Večer si uděláme chvilku a promluvíme si, ano? Dobře. Zamiloval se. Dobré ráno, Iqbal. Dobré ráno, co se takhle po ránu děje? Musíme si promluvit, mám důležitou otázku. Jakou otázku? Už jsem vstala z postele. Po telefonu nechci. Tak si dáme schůzku. Přijď do ulice Rumely, ale pospěš si. Můžete mě trápit a týrat, jak chcete, paní Zumrud. Já vám to manželství zničím. A potom uvidíme, kdo bude co říkat. Uvidíme. Co ty tady děláš? Přikázala jste mi uklidit, tak jsem začala od vašeho pokoje. Běž ven. Chci si lehnout. Až přijde Šermin, dej mi vědět. Dobře.
Dobře, ne. Dobře, paní Zumrud. Dobře, paní Zumrud. No tak. Bože můj. Přinesla byste mi kávu? 2krát, prosím. Čekám, co mi řekneš za zprávy. To ty jsi na řadě, abys přinesl dobrý zprávy. Tak co? Řekl jsi to ženě? Oznámil jsi jí, že budeš mít syna? Včera večer jsme s kamarádem přemýšleli o jméně pro chlapečka. Už mám krásný jména, ale tvůj návrh je pro mě důležitější. No když to bude syn, chci, aby se jmenoval po tobě. Ty si ovšem rozhoduješ sama. O narození, o svatbě. Nepochybuju, že najdeš i jméno. Kdybys chtěl konzervativnější jméno, můžeme se zeptat Toprak. Ona by mohla nějaké navrhnout. Jistě nám pomůže. Přestaň, Ješim. Mou ženu do toho netahej, ano? Jestli jí ublížíš, vezmu ti dítě. Co to má znamenat? Já jsem těhotná a ty se budeš starat o ní, či ne? Protože ji miluju a to se nijak nezmění. Ty jsi jí to neřekl. Řeknu jí to včas. Ale tebe ještě jednou varuju. Jestli to Toprak řekneš dřív než já, tak si to odneseš. Přinesla jsem tu kávu. Děkuju, ale slečna už odchází. Přejete si? Přineste mi zatím kávu, Ano. prosím. Já si dám to samé. Iqbal, to si teda rychlá. V telefonu si byla vystrašená a teď si cynická. Gratuluju, Rejhan. Podlehla jsem pocitu, že mi chybíš. Sluší ti to? Mám se dobře, díky bohu. Už nebojuješ a žiješ si v klidu. Ano, jak říkáš. V tomhle věku není čas se zaobírat hloupostmi, Rejhan. Vážně necháváš Zumrud volnou cestu? Jemu jsem neuměla říct, aby si to rozmyslel. Jak znám, Nedžipa nedovolí, aby se to dítě jen tak narodilo. Ona má velké oči, ale nemá pravdu. Řekl jsem si, se Zumrud se netrap, až se to provalí, to manželství vybouchne. Můžeš mi věřit, že když se budou chtít rozvést, je mi to fuk. A potom nechci Nedžipa vidět, ať pak pocítí, že tu pro něj nejsem. Ale přesto je mi ho líto, když vidím, jak se snaží rodině omlouvat. A uvidí, že až nadejde čas, přijde za mnou, ale bude prosit zbytečně. To už pro něj nehnu prstem, ani kdyby bylo proč, Rejhan. Kdyby bylo na mě, tak bych to hned smazala. A proč? Protože bratr svoji ženu nezanedbával a dovolil, aby porodila. Teď, jak vidím, všichni čekají na porod. Prosím?
Děkuju. Styď se, Nedžipe. Tak ať se postará o svoji ženu. A ať i mě zaplavuje květinami. Ale jak je to možné, Rejhan? Toho ta zmije uhranula? Takhle nemluv. Bratr z toho byl hodně smutný. Měl problémy. Byla jsem toho svědkem. I ty na tom máš svou vinu. Nechala si ho paní Zumrud a ta toho využila. Nemůžeme dovolit, aby se jí narodilo dítě Ilgazových. Jeho otec na tom není dobře. Dobře mu tak. Teď se zlobíš a proto jsi taková. Ale kdyby se mu něco stalo, bude tě to mrzet. Dobře, ale doufejme, že bude mít sílu, když bude mít dítě. Včera jsme byli celý den v nemocnici. Ale proč? Bratrovi se ucpaly 3 cévy. Doktor ho chce operovat, ale bratr odmítl. Slíbila jsem mu, že to nikomu neřeknu. Říkám to jenom tobě. Ach jo. Ach, Nedžipe. Ach. Pomoz mu, aby se vrátil k životu. Zumrud je na čas, ale ty jsi navždy. Přesvědčíme bratra, aby šel na operaci a také se zbavíme Zumrud. Činar už všechno ví. Musíte se dát zase dohromady. Zumrud jsme odepsali. Možná se potom vezmete. Dozví, bude mít radost. České znění v roce 2012 ve společnosti Barrandov Studio Dubbing vyrobila Barrandov televizní studio akciová společnost.